Tak jo, to stačilo. Už máme 10 minut intra a já nestíhám. Za dva. Ve středu bude reset splitu a já furt nejsem master. Já to furt nehitnul. Spíš jdu na druhou stranu, protože jsem začal hrát hrozně a začal jsem chytat strašný idioty do džungle. Takže jsem 7 výher od toho masteru. Potřebuju další winnerský. Jo, počkej, já jsem chtěl ukázat jednu věc. Jak jsme se včera bavili o tom Dragon Age Veilguard. Tak tohle teďka docela jede na, sítích. IGN, takovej ten asi nejvíc plátek, u kterého mají pocit, že prostě prostě je nejvíc levicově orientovaný herní plátek a zároveň nejvíc jsou tady podezření, že prostě jsou na výplatní pás. Já se zaskočil datlovo pokušení. Nejvíc podezřelej, že na výplatní pásce AAA game společností, protože jejich recenze některých AAA her jsou docela pochybný. Samozřejmě nejsou proto žádný důkazy, takže já nevím, jestli tomu věřit nebo ne, ale to, že jsou levicově orientovaní, to jde znát, vzhledem k tomu, jaký dělají pořád články o tom, že někdo je někde sexistický a teda, tak tohle se strašně mýmuje, že prostě, nebo mýmuje, všude se to posílá, že prostě IGN tohleto postulo a napsal: Character creator v Dragon Age The Veilguard je amazing! A ještě to tady s tímhletím framem vystříhávaj, ty vole. Prostě kunáry s ceckama, ty vole, který vypadá jak... Jak Squidward prostě. The character creator in Dragon Age The Veilguard is incredible. Incredible a prostě celý to video jsou absolutně hnusný stvoření. Nebo jako, no. Prostě ne tak dobře vypadající postavičky, celý to video. There are so many options and sliders, from the usuals like hair color and style, eye shape, noses, all the way down to things like bulge size. To musí být 100% rage bait, ty vole. Tam ukazuje kunáryho s kozama, ty vole. Ukazuje tam elfy, který mají prostě gigachet čelisti. Guys, vitiligo, we got that. Heterochromia, of course. Asymmetrical ears, body and face tattoos, 8 different styles of glitter. Ne, čum na tohle, ty vole. Mi neříkej, že se nesnažej nasrat ty lidi. And even a melanin slider. If you're not feeling particularly creative or you just want to get started as soon as possible with a good looking character, there are a bunch of presets to choose from as well. Kamo, chápe. Tep. Já nevím. Já jsem se díval na Stana z jedničky, dobře, ten ani rohy neměl, jo. Ten prostě vypadal jako prostě jenom velký elf, chunky elf, jo. Ale pořád prostě byl čunky. Jo, pořád prostě ta rasa je namakaná, jo. Jsou to stojčtí válečníci, spartianští, bobrovští. Tady takovýhle svaly, na to můžeš zapomenout v této hře. To je to, co mě sere. Já už IGN nevěřím, lebo The Penguin dali 5 z 10 VTF. A tak to já ani nevím, co je, že jo. Ok, teďka naznačím to. Jungle, to je Aatroxe. As a bonus, the character creator also... Čum se na to, ty vole, co to kurva? Features various lighting conditions to simulate in-game environments, so rest assured, you'll have full control here to make the character of your dreams. Já si o to zažádám, jenom abych prostě se mohl kouknout na ten character creator, jestli je to fakt taková katastrofa, jak to vypadá. Like I did. The character... Prej, to je moje učitelka ze střední. Ok, já si jdu podívat, jestli to vůbec smetla zařizuje. A...
Mám pocit, že teďka vůbec žádná hra, o kterou jsem si zažádal, tak prostě krom Space Marina dvojky, tak nic prostě. Veilguard. Protože my na to nemáme event. My to nemáme událost. Nikdo neudělal událost. Veilguard release date 31. října. Aha. Koukám tady. Going, invited. Silent Hill 15. října. Call of Duty Black Ops 6. Life is Strange. My nemáme událost na Veilguard. Aha. No tak já jdu tam napsat teda, no. Tak. Dragon Age Veilguard asi nemáme událost. Tak. Dobrý. Jdeme se soustředit na hru. I když teda nevím. Ježiši Kriste, ty vole! Co vidíte, když se kouknete na tyhle ty tři čempy? Jak to na vás působí? Jak to na vás působí, ty vole? Nula damage. A Geren na midu, no to je krása! A pak se koukneš na jejich tým a máš tam Liliu, Yasua a Zaka. Okej. Okay. To je prostě Zak to play, no. No já bez Mordekaisera. Proč do prdele vzal Geren? Flash Ghost Geren prostě. Ale však Geren do Yasua nie je zlý. A jako jo, ale... Jako... Nevím. Ono taky není špatný, jenom prostě to potom nemá damage v lejtu vůbec. Ezreal taky nedělá damage, Karma ty vole... To je jako já ne... Není to giga špatný, ale nikdy to na mě nepůsobilo nějak dobře a tady tohle jako... To je Geren na midu prostě, já nevím, jak to mám komentovat. Kamošíš se ještě s Baxom? Ano. Chtěl jsem s ním zahrát tu novou mapu v Robloxu. Jak bavil jsem s Highsetem, no on mě napsal na Discordu a možná konečně přestanem hrát furt ty samý hry každý týden. Má v plánu, že tuhle tu středu naposledy budem hrát jejich golfy, wormsáky a td. A pak si začal zkoušet nový věci. Konečně. A za boha ho nemůžu překecat na Little Company. On si myslí, že Little Company je irrelevantní, ty vole. A co jsou potom wormsáci, ty vole? Co je potom golf? To znamená, golf se hrál před 10 lety, Golf with your friends, na YouTube. Snad nemůže myslet vážně. Takže tak, jako golf už definitivně, ten tam neměl být už tak 3 týdny, to je furt to samý dokola. Mám ty wormsáky a pom party mnohem radši. Devour má novou mapu, ano, už se domlouvám s Hedíkem a Domsnem na to. Kolik máš LP? Ani se neptej, jsem v Dia 2 zase, jsem chytl dvě špatné hry, ty vole. V jedný mě divenula popy na druhým levelu posraným. Jo, takže... Jako jejich jungle popy. Takže jsem byl v prdeli. A v druhý hře prostě jsem bral Fioru do Mordekaisera a tam prostě... To bylo těžký, protože jejich Kha'Zix... Mě přišel ganknout ten nejhorší moment, prostě on to mohl ten Mordekaiser freeznout a ještě mi forcedl flash. Já jsem minus asi 400 LP za 4 dny, no nic. No. Ten grind na poslední chvíli se nějak nedaří, prostě pro některý.
Entriku, děkuji ti za novýho suba. Dominiko, jsem se poděkoval za resub. Tam vidím ty alerty zase z Raid Shadow Legends, tak mi to připomene Watch Shadow Realms. Stěžoval, že nemám rád černochy, tak jsem se stal jedním. Za 3 měsíců. Já jsem se vám vlastně nepochlubil. Já jsem si zase půlnul desítku, abych chtěl shardy z eventu a mě to hodilo další legendu. Prostě já tu půlprocentní šanci z modrých shardů mi padl tady ten letter poš. Jako vypadá hustě, ale je to sračka prej, no. Why Iron says he's weak. Nightmare tank. Půl nul Nugeta, to je debil. To bude rigged influencer account, jistě. Jako je to možný, no, protože ten luck, co máme, insane. Chudák myška, ty vole, tam furt tu last nemá. Kdo tam hraje na Game Boy Color? Byl jsi někdy na Worldsná? Nebyl. Teďka to asi byla dobrá příležitost, když je to vyložně v Berlíně, ale já si počkám na Worlds v Praze. Definitivně to bude v Praze. Shirley v O2 aréně, je ano. To se nedožiješ, ale jo. Tak v Bratislavě. Ty co zařídí. Welcome to Summoner's Rift. OK. Jdeme vyhlížet invade a nikoho nezabijou. A pak pokusíme se dát late wardu na jejich... Ona si stačí jako ty, na ty vrejty to dát, no. Aha. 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 On jde, kam jde. Tak si tu džungli užij. Začít na vrejty? Na redko, ale ten Zaki coveruje, tak nic. A čo víš, možno Babiš vybaví, On hrál proti Duklokovi Counter-Strike vlastně, ne? Kurva to řve. Stěžoval, že nemám rád černochy, tak jsem se stal jedním. Tak já si udělám prio, než se to zvrtne, protože mám málo HP. Když budu mít level advantage, tak ten Zak do mě nepůjde. To tě ta Lilia nebude hnedka po redku, to bych plakal. Jestli nepřijde tečka, tak asi šla bot. Takže můžu to Zaka otravovat tady. Sám hraju Zaka, vím, jaké je to pain lázit to pod turetou, takže mu to uděláme hezky těžký. To ta jeho auto-attack animace je nějaká zpomalená, nevím. A taky prostě slepuje za málo, no. Aha! To ti nevyplatilo, žrá to ležele. Udá si to kvéčkem. Ten bude. Má do run shield, takže takhle ho hitovat na těch low HPčkách nebude úplně worth. Do prdele. Ježíš, to je hudba pro moje uši dneska.
Ne, jo, mě nás ním spojit, nice. Lilia bot side? Lilia na botu říkáte? Má takovej sustain, že nevím, jestli se vyplatí ho jít pod jeho turetou. Je možná prostě jenom... Možná prostě ne tak... Ne tak tvrdě pod ho pushovat, no. Jestli těch minionů tak nevíc, tak budou víc nahitovaní a bude se to... Hůř lásitovat pro něj. Demolí zatím nemá cenu, je... Je pátá minuta. Ta ještě není pátá minuta, takže to má odolnost proti hitům. Vyžere úplně všechny spely. Mladé Lilia. Jako ještě půlku levelu a ta Lilia už nemusí chodit nikdy taky. Okej, okay, zruším mu recall. Tak, takhle přichází Volazity. Ty pičo, co tam nabilo na, za ty prachy, WTF, děkuju moc za všechny ty resuby a suby, děkuju, pěkně. Teďka nakoupil, takže já půjdu taky. Koupím botičky a damage. Tak, Golmordal, Risa, 32, děkuji, už jde a bude to 40, ano, duša paráda, děkuji za 2 měsíce, 6 000 tu voldánek, tam zamával, pan Mephis, jak dneska jde, nasral jsem se do, jako, dneska hodně na tu hru, no. Dark Beast, děkuji moc za Risa. Děkuji pěkně. Tak, on se teďka půjde pro kanona, takže ho za to mrdnu. A nebo taky ne. Tak ho mrdnu anyway. Vypadá to, že nic jsem neřekl. Nebo? 2-0 Ezreal, wow! Tak to bude snowball jak krava, Ezreal má dobrý damage. Ezreal je zděčí, to je GG. To jsem posral. Vůbec mi přijde, že mám lepší výsledky, když ten... Když to ten Zak nemá pod turetou, no. Tak, já si tady zapnu štít a dám demolish. Dobře. Dobře, kámo. Beru to tak, že si hrozně moc nechtěl, abych si vzal ten demolish, no. Tak, OK. Takže teďka by se to mělo pushovat do mě, já se to samozřejmě nenavedl, aby to fokusoval jednoho toho miniona. Takže je to spíš jako vyrovnaný. A takhle Zak nedostává farmu, to je asi lepší. Jo, definitivně. Ale jak se mi nabije demolish, tak bych chtěl zase pushovat. Do piče. Mod chat. Tak piš víc, no. Vymyslí copypastu. Máme tady málo copypast v chatu. Tak. A opět demoliš. Když si zase bouchnu, zase pokusí mě za to... A ty svině. Aha!
Děkuji za pomoc, no. Předpokládám, že přišli na gruby. Škoda toho mysnutýho Ečka, no. Asi bych si ho měl občas schovávat. Do prdele! Co to? Ona to furt zkouší, svině. Já jsem teďka zranitelný, mám málo HP. Takže já to tady takhle... Já to takhle zruším. Tak s tím jde pod turetu. Počkej, on to vytahuje. Ty vole! Nemít tu pasivku, tak už jí má jednu. OK, nemá teleport, takže huge pro mě. Dajíško, jedin, ty jsi 100% lepší hráč za Zachtka. No nevím, no, já bych ho hlavně nehrál do Mordeho. Ty pičo, roztoče, pojď. To působí tak dementně vždycky. Má flash, nemá. Proč by... Bardi v enemy jungle může to pomoct, ale v moment, co já odejdu do enemy jungle, tak já tomu Zakovi dávám free farmu. Kapeš? Já tykoliv, když sejdu z linky, tak prostě... tomu dávám ten pressure na toho Zaka. To dělá. To vymýšlí. OK. Taky strategie, no. Dobrá. Místo aby to zapušoval. Tak jde na mýho junglera, byl nucený prostě to nechat pustit po... No tak to suhod, vole! To seš pěkně drzej! S poloviční farmou. Dej mi sahat na kontrolku. To koupil. Ježišmarja, on kupuje HPčka. Ty vole, ani jsem nedostal tu red hit. Dobrý, jdem ho zabít. 7-0 Garen na midu. A má to Lilia, shit. To je fakt sráč, ty vole. To fakt všechno zabil. Když se nějaký osmolec mi říká po něm na loku, že budeš chtít. Já přemýšlím, že dám ten Frostpunk, protože já to pak nebudu mít čas, já musím dát ten War Thunder. Dva streamy. Jo. Nebavíš mě! Kurva pr... Proč já vůbec tohleto? Dobrý, tak já
Jaj. Jo, počkej, jo. Zůstaň. Já ho zahutím a setupnu ho. Jo, počkej. Tak to určitě, ty vole. Tak to je v piči. To je v piči, ty vole. Super, no. Oni mají 9-1 Liliu, no, tak to je krása. Reálně jsem měl jít jen pro basicy a prvnou pasněčnou pro mysl, ale já jsem spanikařil asi, no, mě teď tím všechno žral úplně jednoduše, jak jsem myslel, že to hitnu, no. A jdu vzít first break, než to udělají na midu. Ten Zak nemá účko, takže není. Já nevím, proč každou skurvenou hru hraju tu posranou linku 1v2 do píči. Mezera na to play, no, hrozná mezera, ty kokot. Má o 50 farmy míň jak já, ale ano, mezera. Třetí hru v řadě, absolutní jungle gap, ale jo, je to moje vina, no. Protože bereš Mordeo, tak vědí, že musí ve dvou. Oh. To kurva je za logiku, ty vole. Takže za to můžu já tím, že jsem si vzal Mordekaisera, jo? Že jejich jungler mě gankuje víc než můj. Doslova gankovat Mordekaisera po 6C je absolutní blbost. Právě že Mordekaisera nemáš chodit ve dvou. Tvůj jungler zase gankoval více mita bot, to nevíš. Můj jungler má 3-4-6, tedy jungler má 10-1-4, co řešíte, kurva? Halo? Evidentně udělal horší práci. Já... No nic. Já jsem to měl dodžnout, ty vole, to šlo vidět už na těch čempech, že tohle bude absolutní tragédie. We kinda have zero damage! Napíše člověk, který piknul Ezreala, ty kokot, no tak to mě poser. Surrounded by weak and petty
Já nevím, co děláme, já prostě bych měl farmy, jsem definitivně v tiltu. Definitivně ty poslední dvě hry byly totální tragédie a tohle je to samý. Kolik má si damage na trinitě jedním z druhého poškození? Já nevím. Mně se neukáže ten thumbnail. Já nevím, no. Cože? No, nevím, to mrdám. Můžete mi kurva přestat navrhovat, co mám do píči dělat, ty vole, to tak do píči triggeruje tady tyhle ti lidi. Tak prostě mám špatnou hru, ty vole, můžete přestat kurva hledat v tom jakýkoliv jako řešení. No jo, já bych to chtěl pauzu od Louka, možná bych si jen hrát Garena. Ale je to true, no to teda není true. Já jsem byl úplně v pohodě, dokud jsem nezjistil, že ta hra je zase prohraná. Že pořád mám prostě o 50% víc farmy než ten Zák, totálně prostě jsem vyhrál svoji linku, ale pak když přijde 9-1 Lily a ty pičo, tak jako co má do prdele člověk dělat? Proč hledáte chybu ve mně? Proč prostě implikujete, že bych měl něco změnit já? Aby, jestli by se měla změnit prostě ta videohra. To je fakt jako dokáže giga nasrat. Každý člověk, který tuhle tu hru aspoň trošičku zná, vidí, že prostě to je absolutní jungle gap a prostě tým dostal posračkováno a já na tomto pustím nemohl nic udělat. Zak udělal 9k damage, ty vole, on pak jenom chodil po mapě a povyžíral killy. Objective feedback je, že lidé tě může cítit, jakože zabijí Ferku a Zak to Erko přežije. No tak ať mě cítí, že jo, ale ať můj jungler prostě udělá někde něco jinýho. Já prostě nemůžu dělat nic, že jo. Když se stane něco takovýho. Tak Garen měl z začátku 7-0 díky vašemu junglerovi. No, udělal s tím hodně, evidentně, no. Já mám úplně depku z toho. Fakt jsem úplně kyselý z těch posledních třech her, ty vole, úplně ten samý scénář. Absolutní nuda. Jsem začátek vypadal dobře. Jo, já nevím, kde se to tak kurevsky zvrtlo. Mně přišlo, že vedem a najednou vidím 9-1 Liliu. Co dostane ještě 700 goldů? Jungle Darius, ty vole!
A mi dělají naschválně stream snipou nějaký mrtky a naschválně troly, abych prohrál. Jungle Darius je good, jen potřebuješ dobrý matchup a prio na linkách. No ale genky to moc jako neudělá, mi přijde. Já prio budu mít, protože já mám to... Já mám red side. Pokud to samozřejmě nepíkne něco nevykantrovatelného, u čeho budu spíš jako chtít hrát něco, co to přeskejluje. Jako Renekton, Mordekaiser, nebo... Nebo Volibear, nebo Set. Pojď takovým hrdinům jde mít prio. Už si někdy na lince utekl Dariovi s Ghostem. Tak Darius s Ghostem tomu neutečeš jenom, když prostě tě honí od svojí turety. Proto každý Darius se nechá napušovat a pak zapne toho Ghosta, neudělá to v polovině linky, neudělá to pod tvojí turetou. Udělá to pod svojí turetou a když přijde Darius z džungle, z lesa, tak je rozhodně nehoní spod něčí turety. A když tě jungler ty vole nachytá, když jsi pod něčí turetou, já zase jdu hrát Mordekaisera. Oh. Tak definitivně budu mít prio, no. Mám pocit, že tohle bude super hra. Jakoby... Nevím, no, mně se jich tým líbí víc. Ale jen o trošku. Asi objednáme se dobrýho z Foodory. Já nevím, na co mám chuť, ty vado. Je možný, že už jsem se všeho přežral, ty vole. A jediný, co jsem schopný sníst, tak je kebab. A nebo z kozlovny ten steak, no, ale já nevím, toho jsem měl tolikrát. Ornstomper. Jo, přemýšlím, jestli nevzí ten Doran's Shield. Já mám hrozně rád Doran's Shield, vezmu Doran's Shield. Doran's Shield mnohem lepší. To dává Doran's Ring. Regeneruje ti HPčka. Místo tý many a dá ti 18 ability power. Doran's Shield ti dá tady tuhle tu broken věc, kterou, která ti vyhýle 45 HPček po každý, dostaneš damage od čempa. To je prostě insane. V kombinaci s tím second windem, tak prostě nejde na tý lince umřít. Regen many na čempa, co nemá manu, je bad. Já si vypnu monitor, ty kokot. Já si legit vypnu levej monitor. Ok, jdu pušovat, jak debil. Bude začal s Wčkem, takže je to on, který rozhodně chce zabíjet na té lince. Já mu ale v early nechci dát šanci tím, že to napušu hrozně moc. To je hrozný. Ale mám Doran's Shield, takže to jeho Wčko krásně přeregeníme.
Já mám svoje Wčko, který si můžu zapnout, když on na mě začne foukat. To si děláš prdel, ty vole, co to je? Jak jakože mě bude gankovat už teď? Já jsem si nesměl objednat to jídlo. Já budu dneska strašně kyselý, čete, já se vám předem omlouvám. No taky možná nebudu, protože možná konečně začneme vyhrávat, nevím. Ale nedaří se úplně pěkně, no. Já si budu blind pickovat Mordekaisera, to je fakt nejsilnější hrdina, co mám. Místo Aatroxe. Používá W na lázitování, no tak to je... Definitivně musí dát TP. Jaký si je budeš při Chaos Modu XD, no, tak tam jsem kyselej. To dělá. To bylo zvláštní, no. On kvůli tomu do Run Shieldu musí teďka dom. Takže nemá manu. Myslím, že teď bude dobrý ho napušovat po tu turetu, protože... Minus 2. Kde vzal manu? Jo, Pishinger. Kurut. Mu dal hodně many ten Pishinger, to je dobrá sračka. Okej, Nocturne topside, dobře. Kdo tam dal tak pěknou vardu? OK. My chceme ho tlačit po tu turetu non-stop, aby ani nemohl prostě recallnout. Tak, už mám účko, takže Nocturne nic neudělá. To mě poser. Oh, oh. Jo, vyflešněte v oba kokuci. No. A co jako? Cože? Já jsem to podcenil, tyve, já jsem ztratil pojem o čase, jak jsem tam bojoval s tím Nocturnem a on celou dobu recalloval a teleportil zpátky ten Ornn. A pak prostě přišel, dal si šestku a... A nic, no. Opět jungler dělá rozdíly. Ale tak po mým junglerovi nic chtít nem... A jako můžu, doslova mohl přijít do divenout, že jo? Proč furt nemáme draka?
si myslel. Já nevím, pušovat do něj jako koty, já si moje nejlepší cesta k přežití, no. Takže já od minionu nevyzouním a takhle ho krásně můžu hitovat pod tou turetou a on nedostane všechny lázety, že jo. Hrozně je to lepší strategie jak do Zaka. Kurva, já jsem chtěl dát ten demolish, ale... jsi to pohlídal. Ty stěžoval, že nemám rád černochy, tak jsem se stal jedním. Co? Taliandry bude asi lepší. No nevím. Děkuju za Rýsa, Václave, Gervante, děkuju za 5000, ale Maxi děkuju za 34, jak bys, jo. Jungle Darius zatím dělá práci. What the fuck? Jungle Darius jede. Nemá W, takže by mě neměl tolik ublížit. Dobré. Co? Bez hranec, fakt ty vole. Za ten demolish dostanu takovou bídu. Hezkej pokus, hezkej. A teď přijde Nocturne, předpokládám. Ježišmarja, on už má tuhle věc. Tak já jdu pod turetu, když je Nocturne topside. Ježiši. Ještě dostal kytky. To je v pohodě, já jsem to vzal, abych toho counteroval v teamfightech. A po tady tyhle wave budu moci recallnout, no. Teďka... Seriously? Jako vážně? A jako really? A můj bože. No ty kokot. Stěžoval, že nemám rád černouky, tak jsem se stavil. No jako za 65 tisíců. On people happy, ty šujna. To není people happy, to je nepřítel!
Aha. On asi nemusí domů. Tak, můžeme zase pušovat. Nebyla by lepší do Ornata Liandry. Ne! Já tu Liandry nemám rád, ono to dává dotku a potom prostě agruju non-stop na sebe turetu. Ale já možná jo, nevím. Mně se musím blbě hraje. Fuck. Tak nic no. Jsem dostal jeden turret plázni, no. Nocturne mu hodně pomohl tím jedním genkem, ale i tak jsem na tom. Kup Void Staff XDDDDD. Herdy, neudělej tohle, udělej tamto! Herdy, neměl bys udělat tohleto! Herdy, neměl bys udělat tamhleto! Herdy, nehraj to tak, jak to chci hrát já, Herdy, ne! Easy acoustic. Asi autokorekt, no. Jsem akustický, omlouvám se. Liandry, koupím second item, jo? Teďka ji koupím. Nebojte se. Mají jeden fear, jeden standishin a radicí na zeď. A to je všechno, takže Merkurky mrdám. Mají dva autoataky. Možná Flat Magic Pen boty nejsou, nevím, tady prostě žádný boty nejsou dobrý. Jak to ani třetí nejoblížší čempověk tady tě baví. Na první místě Aatrox, když ho neumím, baví mě se učit nový a překonávat tu challenge. Druhý je Kayla. A třetí... Garen. Garen je druhý, třetí je Kayla. Morde, jsem přehranej, to jak hraju furt, tak mě nebaví, ale je silnej, no. On chodí po mapě a dělá věci. Bohužel. Neměl jsem teleport. Ale vezmu tier 2 turetu, takže v pohodě. Absolutně ignoruje svoji linku, takže to tady zneužijem. Recallovala, teď mě flankuje, takže asi budu něco zkoušet. Nocturne W. Teda ne, že by byl W jako winner, vole, ale dal svoje W, on rozhodně jiný W, on je tučný jelko. Kámo, co to je? Ty běžel úplně shaderem, jdi do píči. Kámo, co to má být tohle? To ti jebe.
Dobrý trade, kámo. Je to v pohodě, hoši, nevadí, že mají dalšího draka free. Máme flash z Mordekaisera. Postarali jsme se o to s popinou. Chatu teď nerozumím. Žalud pos. Dobrá vizitka. Ještě do nějakého fightu, který bude fightitelný. A budete tam všichni a já tam naportím. Já se zjevím. Ale buďte idioti a nezjevím se nikdy. GG, nemůžu portit, Tak to míčko. Pojď sem, Káťo! Kurva, ty rychle běháš, ty svině, ty vrtíš tou prdelí v okoženěnou. Do hajzlu, tebe nechytím. Tak, já musím ještě ty dvojku, ještě že máme toho Darya v džungli, what the f... Hele, ale já jsem giga ahead, jo, jakože ten Ornn chodí a dělá akce se svým týmem. Ale já jsem giga ahead, jo, já až začnu hrát se svým týmem, tak budu mnohem větší. Já vzal jsem tier 2. Jsem lepší top planer. Čete, napište, že jsem lepší top planer. Já na ní nemůžu jít. Je to risky. Můžou být topside, tak když budou topside, tak můžou vzít barona. Jak se přemístit na bot. Tohle je free kill. Tohle je definitivně free kill. GG. Jak? On vykrvácel ten beran. Já potřebuju killy, aby si o mě lidi na internetu mysleli, že mi ta hra jde, kurva. Aha, Nocturne zase tady útí někoho, vidím. Krávo. 0-8 popy. Jakože před koncem splitu ti supporti mega trolej. To je support Mordekaiser, support Jarvan. Support popy. Tak, krásný inhibitor ve 21. minutě, tak to má být. Poppy je legit support pick. No, tak fajn, dobře. Ale tahle má 0-8, takže trolí. Tak jsem to myslel. Já jsem měl v týmu support Jarvana. A měl úplně stejný score, tak mi to připomnělo. Ty pičo, to bude nákup. Ivetka tě dala 50 korun, děkuju. Přeji hezký večer a dostatek maldění 3. Dostatek maldění, aha. Stěžoval, že nemám rád černouky, tak takže se stal takže jakoby... Co?
Takže jako si myslíš, že maldění je pro mě zdravý, nebo tak něco. Really Funny Jelly, děkuju za 31, Slora, děkuju za 7 měsíců, Mnahy, děkuju za 65, Stanley Hard, děkuju za 40, Mr. Václav, děkuju za 7, Gervante, děkuju za 5 měsíců, já si děkuju po druhý, ale nikdy vám nemůžu dost poděkovat za tu finanční podporu, lidičky. Nemůžu! Tady to už tam dojdu pěšky. Já tam prostě nejsem. Já tam nejsem proto, abych toho Orna zastavil. Já jsem měl zůstat. Já se musím naučit za toho Mordekaisera být takovej asociál. Já prostě musím zahodit úplně všechno a farmit. Farmit, být úplně sám v té hře. Martinku, děkuji za 30 korun. Ve hře skoro 40 kg a 1,4K po hodin dá. Dejvo, chceš permu, ty vole, neser mě, nebej toho suba, tak už máš permaban. Jak můžeš kurva chtít po Mordekaiserovi, aby měl prostě KP? Já jsem kus skurvenýho železa, jsem mobilní skládka, ty vole. Jak já mám sekirovat killy, já nemůžu prostě chodit po mapě a sbírat killy. Já jsem nepohnutelný objekt, který prostě se valí toplinkou a nejde ho zastavit. Já prcám, ty vole, pak kurva, jsi mě vymrdal, jeden vytiltil hajzl. Já si na teďka prožívám pozitivní emoce. Já to ztratím, nemůžu si nechávat srát na hlavu jenom kvůli tomu, že mi borec platí. Stíháme master, nevím. Záleží na tom, jestli takhle bude vypadat každá další hra, kterou budu mít. Ježišmarja. Emerald nestíháme. Já jsem zhejčkanej teďka z toho Gear Dungeonu. Tohle jsou totální sračky. Budeš hrát velko od nového splitu? Ano, ale chtěl bych ho začínat jako bejvalý master. A jich mohl říct, hej hoši, byl jsem minulý split master. Co to kurva je? Já jsem 49 LP v D2, no tak ty vole. Mně je to jedno, jestli seš na kluky nebo ne, prostě potřebuješ někoho, aby tě oplodnil. Zase beta GTA nebude. Ježišmarja, já jsem omluvil. Reálně, vymyslela jsem si to. Já ani nedošlo, že už je 8:30, WTF. Oni vlastně uběhli dvě hry, já se omlouvám, po téhle hře bude GTAčko. Ježišmarja, já jsem mu zabarmal toho master málem. Ivetko, děkuji za pade, krásný malt, jen tak dál umazuje tu mysl reálně, vymyslel jsem si to. Tak aspoň, že se bavíte vy, no. Já se snažím channelovat tu negativní energii, abyste aspoň vy se zasmáli nějak, ale já jsem prostě smutný. Byl jsem blízko tomu, abych se vrátil zpátky do masteru, ale prostě to tam není. Ten čtvrtek jsem měl hrát dál, dokud jsem prostě nepadl. Měl jsem si hodit druhýho medmonka celýho rovnou a jet do roztrhání těla. Ježiš, já si těch kebabů koupil 6, já tady na to klikám jak debil a vůbec nechápu, proč to nefunguje. Bezkontaktní doručení, nechci mluvit. Co? Co je? Proč bych swapoval? Proč bych se tady swapoval? Máš Svejna na midu, tak si pěkně mid, ne? Potentot.
Neplakej, tady máš moji poslední pajsku za dnešek. Máme já nepláču, ty pláčeš. Já nepláču, já jsem chlap. Já jsem nasranej jenom, já křičím. Aha. Co to kurva je? Počkej. Tak teďka se fakt neorientuju, ty vole. Teďka fakt nevím, co to má být, ty vole. Co mám do prdele hrát proti... Kok AP mi... Co? Čím to zajebu toho Svejna? Aatrox. Tak vezmu Aatroxe. Prosím, pikl Aatroxe. Prosím, pikl Aatroxe, ty vole. O můj bože. Měl jsem piknout Gerena. Možná, nevím. Aatrox tam měl v oba peče, že ho zabije na lince, prostě že ho tam rozmrdá, tak třeba je to dobrý. Kale bola free. Já nevím, no, tady má 63% win rate. A tady má 36% win rate. Je tak strašně nehranej pick ten Svein na topu, že prostě nevíš. Jo, tady Kog'Maw v top lane. Já už fakt nevím, co je reálné a co ne. Já už fakt nevím, co se děje. Jsem vůbec ještě pořád ve svojí nativní dimenzi. Kog je taky legit top laner. Kog'Maw. Legit top laner. Jako chápu to u Varu se ten má aspoň ten jeden crowd control, že prostě když na něj nalítneš, tak on tě prostě snérne a rozstřílí tě, jo, ale Kog'Maw nic takového nemá. Nahlaš svého junglera, proč? Já nebudu šikanovat lidi, co jsou invalidní. The fuck? On za to nemůže. Že se nějak narodil. A aspoň jsem měl pravdu, no. Lissandra chtěla swapnout, protože nevím, i když už tam byl piknutej Svein a měl jsem pravdu, že to je prostě Svein na topu. Tak, mám second wind, mám Durant Shield, Kog'Maw mi nebude nic dělat. Však Kog'Maw má 2% damage na W a může si držet range. No a já mám Ečko, kterým skočím k němu a mám Wčko, kterým ho slownu a pak ho půlnu k sobě a každým Qčkem ho budu nadhazovat, takže mi vlastně neuteče a dám si ultimátku a dostanu se k němu rychle. Tak tyto ty hypotetický scénáře bez jakýkoliv proměnek jsou strašně pěkný představy, ale realita je jiná. A mám ještě flash, ano, flash tu radě, já umře. Ale jako nevím, no, nevím reálně, jak to bude vypadat ta linka. Ale prostě mít jinýho hrdinu, který na něj prostě skočí a umlátí ho. Jako třeba Renekton. Jak si dokážu představit, tak jako má vyhrávat tu věc. Stěžoval, že nemám rád černochy, tak jsem se stal jedním. To je takovej exot. Aatrox tady. Největší dominátor na lince. A co Seth? Seth do range top linky. Aha. Tak to nevím, hele, jakoby. Asi úplně jako nechceš pikovat Setha do něčeho, co tě může kajtovat. Když to... To je blbost. To snažit hitnout. To je prostě AP Kog'Maw v top lane. Little kitty mňau. Já
Já mám pocit, jak kdybych tu hru poprvé nainstaloval. Co to kurva je? Co to je do prdele za playstyle? Flashního, on sám má flash. Ale teda nemá žádný mana kosty, to je zajímavý. Já to ztratím, jestli umřu na něj, pod tou turetou. Já... Já fakt hraju na vyprcaným silveru, já nevím co se děje. Já nevím co se děje, ty vole. Jako bylo by to wurf pro mě, kdyby... Kdybych ho hitnul, ale prostě já jsem ho nestihl autoataknout. Jsem měl vyjíždět, dokud jsem neměl prostě to ultimátku. Tak vždycky jenom tím kvéčkem nadhodit a jít. Ježišmarja, jsem špatný játrox, ty vole. Mě napušuje a... Kurva! On má zase... On má reálně zase ghost. Co dělám do píče? Proč jsi nepočkal na svoje účko? Já jsem nečekal, že bude mít zase ghost, ty vole. Jungle Dave, já neříkám nic, protože jejich jungler nepřišel, prostě... Kog'Maw s ghostem, flashem na topu je prostě free kill, sorry jako. Než sem přijde ten Bard, ty vado. I am not a god, I am!
Jsem triggered normálně. Počkám prostě, až se napušuje ke mně a pak ho all-innu nahned. Dobrý, pušuje se to do mě, dám si recall. Zdálo se, by to neměl zase ghosta. To líp scaluje. Myslím, že máme víc crowd kontrolu. My mají dva marksmeny a žádnou frontlinku. Nebo no, svej ne Karim, ale není to vyloženě tank. A my máme taky tanka. Ježiši. Dobrý, já dostanu podřádnej gang bez účka od něj. A tak dobrý, frýzlo se to. Mám teleport, je to frýznutý, kouk má přijde o další farmu. On má celý item. Tak asi počkám taky na celý kurva. Jde za tolik peněz, já nemám celý item, ještě tak 600. No tak, no nevím, nesedí to, no. A jo, on nemá botu. Ty vole, jde to dodgenout? Zrašebnutý. Ach jo. A furt nemám na ten Eclipse, prostě. Počkat. Assist, yes! Let's go. Shutdown ze Clary má 550 goldů. Triple kill. Počkej, prosím, ne, běž na ten mid, prosím. Počkej. A jak nevlezla pod tu turetu. Počkat, portím. Mhm.
Dal to W blbě, nebo jo, ona to asi dá true damage. Nice. Já dostanu teďka hrozně moc, protože tý turetě dávám extrémní damage. Počkej, co? Že to neresetuje ty autoataky. Little Kitty je nasraná nějak. Count Wave, kde stíhám recall. Ajaj. Nebudou tu dobré buco swiftness. Mají dva slowy. Nebo Swain má nějaký slow. Mohl jsem tu vardu dát víc deep. Uvidíme, jestli bude greedy. Tyjo, ten Kog'Maw actually používá mozek, what the fuck. Aha. A nebo po mně věděl, no tam má vardu prostě, no. Ježíši Kriste. On zapl Ghosta. Chce mě zapínat svoji ultimátku. Já myslím, že když ho hitnu tím druhým kvéčkem. Ježí. Ježišmarja. Heka level 12, A taky bylo jich 5. Já jsem byl v hovnech. To Jinxu nemáme jak to rozjebat. Alisandra chce furt líčovat. Hekarim farmí džungly nám prostě. Level 13. Se proti němu cítím jako slabá mrtka. Má ten Kog'Maw. Ten Kog'Maw trolí definitivně. Proč má zase Ghosta ta píča?
ztratím. Pokaždý, když po něm vyběhnu, tak má ghost. Nevím, jestli ten teamfight má pro mě cenu, když jsem nahitovaný a bez sůčka zase, ale dobrý, nepotřebuju mě tam. To je myslím hodně behind. Stěžoval, že nemám rád černochy, tak jsem se stal jedním. To je majné, děkuju moc. Proč ten Kog'Maw si chodí, vole, na midu, jak kdyby mu to tam všechno patřilo? Já nevím. Mastery na něj proč na něj naflashoval, halo? Je to možný tohleto? To nebyl flash do zdi, ty debile. Ale nápad drbý, nápad byl takovej, že flashnu a healnu se autoatakem prostě z pasivky, ale... Barona. Akorát ten heka to flipne, no. 14 kill na masterovi. To chceš. Luciano Ferro, děkuji za srdíčko, děkuji moc. Master nechutná je, no, klasicky. Já už to ani nepřekvapuje. Je. Yeah. Jak to měl tankovat. Nestíhá to, let's go. Běžte back. Reset. Ok, tak to přecítil docela. Přesto jsem Kog'Maw TV hraje, kdyby byl nejvíc nafíděnej hráč na celý planetě. Já jsem sám s tím Baron buffem, chápeš to? Do psí.
toho našeho ra moc neužili teda. Let's dance, asi no. As long as this form lives, I will... Warhammer 40k song, let's go. Your team has destroyed... Těm bálem zabil bez many, no, tak kogmav, no. Mu stačí jenom Wčko. To není AP kogmav, to je prostě... klasický hypercarry, attack speed kogmav. Budeme definitivně chtít toho čtvrtýho draka, no, protože... Co tam děláš, ale proč tam seš prostě? Já chci tu taky. Já to jebu, fakt ty pičo, kokot vymrdanej. I'm alive, to je takovej čurák, ty vole! On přežil jenom kvůli tomu, že prostě se pověsili na mě. A teďka bude říkat, že on, to není jeho chyba, že on je vlastně živej. Já to nezvládám. Tady ho máte... Dobrý bejt. Hrajem to. Tak to nehrajem, kurva drát. Já to nezvládnu. I don't got god, ne, já si toho barda musím jutnout, já to nezvládám, ty pičo. Ne, dobrý, imitnutej celý, to je takovej vymrdanec, to není možný tohleto. Já si normálně klepou ruce z něj. Já do tady tohohle místa mám chuť prostě to narvat pěsťovkou. Včera od Games logo tam obtisknout. Jedenáct, by the way. Je tohle možný level? Level 12, 6, 11, kogmav. Je tam všechny poplival a můžeme jít dom. Anti-heal, please. Na koho? Na Swaina. Už máme zase goldovej deficit, jak kokot. Jo, a oni mají... Ocean Dragon Soul, no. Tak to je na hovno. Oni prsil na férovku barona, ty vole, jim to úplně jedno. Ah.
GG. Já jsem to pojebal, no, jsem vůbec jsem měl umírat na toho Kog'Maw na topu, jsem ho tam měl úplně zničit, ale prostě jsem bez ruky za Aatroxe. No nic, jdem na to GTAčko, ale neslibuju vám, že bude víc jak jedna mise, protože na to nemám vůbec náladu. Kde je můj kebab? Už 20 minut na schodech, ok, dobrý, tak moment. Prosím, pustě. Ale na... Ale ne. Stahuj. Bejchare, ty nevíš prostě. Chápeš, že ten Chaos Mode nepůjde, když to stáhnu, ten update? To je prostě GG. Ale tak třeba to nerozbije, ten mod. 1 GB? To bude hned, já si zajdu do pro ten kebab. Já jsem myslel, ty vole, že to bude prostě Láska je kurva. Tady už mi takový přijde docela jako undergroundovej a ona je to parodie na to. To je důležitý update, jdem přidat do GTA Online po 9 letech anti-cheat battle eye. Uvidíme, no. Jako nebudu se zlobit, když to nepůjde, no. Ale já dvě že nejsi úplně nejlepší náladně, nechceš skoknout novou polskou hru Mushroom Season. Jakože když řekli, že to je polská hra nová, tak si mi to moc neprodal, no. A ten název mi taky jako...
Vlastně chodíš do lesa na houby, jo, to je... OK. Asi úplně ne. Jsi těhotnej nebo co, pač vlastně kdyby nemáš na nic nádu jako ženská vináči. Semiku tak to posral docela. To jsi docela přehnal, ty vole. Nemyslíš? GG. Nebo? Zablokování zablokováno načítání souboru. Bloky souboru se ignorují, pokud se způsobují problémy ve hře. Tak ignore. On to napíše, že nejdřív, že to lze ignorovat, ale pak, že to něco zablokuje. Já se poseru. Bloky souboru lze ignorovat, pokud nespůsobují problémy ve hře. Mhm. Vypni BattleEye v nastavení. A jo. Jsem nevěděl, že to jde vypnout. Myslím, že pointa anti-cheatu je to, že to prostě jako... Nemůžeš vypnout, ale chápu. Scripthood 5 critical error. Ne. Ty stěžoval, že nemám rád černochy, tak jsem se stal jedním. Co? Jenom kvůli tomu, že to je neznámá verze, tak... Koukám, že jsem přišel v pravý čas na Chaos Mod Herlové. Ano, Wilsonku, jo, přišel jsi na Chaos Mod, no. No nic, TCG simulátor začíná. Co to je... Počkej, co to je TCG simulátor? Já dostanu nový script hook. Script hook v download. Release 20. září. Mají to, co to? Ono to má AI dubbing. OK. Tak tohle nakopíruji ze souboru se hrou a měl by to fachat. Nahradit soubory, pokračovat. TCG simulátor je ideální hra pro tebe. A tvůj čest v této náladě. TCG simulátor, říká Jirka. Takže prostě prodáváš Pokémoní kartičky, teda... Manageuješ shop s Pokémoníma kartičkama, aha. Ty vole, kdyby to bylo s Warhammer miniaturama, tak bych si to dal. Můžeš je rozbalit, wow. Gacha simulátor. Tak, nakopíroval jsem to, nakopíroval, nenakopíroval. Nutné opravení správce. No to ještě jsem měl zapnutý Rockstar Games Launcher, sorry. Je tam hlavně Gamba, no samozřejmě, jak jinak. Bad chest Warhammer 40k. Warhammer 40k nemůže být bad chest. Ne!
Zapne se to. Pustil jsem to. Red Dead Redemption is already running. Čtyřiká rozlišení mi to hodilo, vole. Rockstar Games Unexpected Files have been found. Já, ježišmarja, vím. Sám jsem je tam dal. Děkuji za upozornění. Tak, jenom potřebujeme, aby ten Chaos Mod nekrešnul tu hru. RDR Chaos Mod, tyva, to by nebylo špatný. Ty možná taky mohla být sranda, no. Já se kouknu, jestli to existuje. RDR 2, Chaos Mod. Hovno! Random gameplay effect. A kolik jich je? Naposledy update tuto 24. na 2022. GG. Počkat, tady je Twitch voting. Chaos Mod RDR 2, Twitch Pro overlay, F7, enable, blablabla. Mě zajímá, kolik je tam efektů. To asi nikdo napíše, co? A důležitý je, že tam je to Twitch voting, no. Takže po GTA bude RDR, ne, po GTA bude další lolko a po lolku bude Frostpunk. Já definitivně musím zahrát ten Frostpunk, i kdyby to mělo být jenom hodinu, tak abych měl aspoň nějak splněnou obligaci učit tomu keymaileru. Vypadá to, že to jde. Zkuste všichni dát jedničku. Zkuste dát všichni jedničku. Jestli to vnímá ten chat.